moc rád. Opravdu moc. Opravdu moc. Hladil mu fous. Hladil mu fous. Na dobrou noc. Na dobrou noc. Jednoho dne. Jednoho dne. Se kozel spad. Se kozel spad. Rudé tričko. Pánovi sněv. Pánovi sněv. Když to pán vzel. Když to pán vzel. Přes obec, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že se kvesel stále, řekl bym vám, nevím sám, hop a skákal dále. Syriane. Ano? Je to zlato? Já nevím, podívej se. Hledejte.